Ahoj, ahoj. Ahoj, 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 ahoj. Doufám, že mě slyšíte, že mě vidíte a že se budete následující hodinu dívat na gameplay Transistoru, nové hry od Supergiant Games, od kterých možná znáte Bastion, Bastion. Je to hra, která je milá, barevná, plná zajímavých zvukových efektů a krásné hudby. A ještě dřív, než se do ní rozjedeme, tak prostě musíte si nás subscribovat, protože kdo nesubscribuje, to není Čech nebo něco takového, nebo tak dlouho se chodí do lesa se džbánem, až se subscribe ztratí. Nějak si z toho vyberte prostě, proč to musíte udělat. A samozřejmě nezapomeňte na to, že tam máme na našem kanále na YouTube spoustu dalších videí, které stojí za shlédnutí. Myslíme. Pojďme do Transistoru, aby jsme to moc neprotahovali. Ještě předtím teda se podívám do chatu, protože my máme chat, ve kterém si můžete povídat a třeba reagovat na to, jak herní novinář neumí hrát hry, což je vždycky jako hrozně humorné. Takže pojďte do chatu, pojďte se tam dívat, číst si, diskutovat a šoupneme se do hry. Rozjedeme to od začátku. Tak, jestli vám nedává moc smysl to, co se děje, tak nebuďte překvapení. Je to takový skoro trademark Hero Supergiant Games, to, že vás hodí do příběhu, aby ho vlastně tím, jak fungujete v tom herním světě, tak ho zpětně dekodujete, co se to vlastně stalo. Stalo se to, že hrajete za zpěvačku Red, to je ta dívka, která neumí mluvit. Někdo jí ukradl hlas, teda my víme kdo, ale nebudeme to takhle záhy prozrazovat. A mluví za ní její meč, taková ta věc, která vypadá jako nafouknutá USB klíčenka. Pohybujete se v takovém kyberpunkovém městečku, budeme tady chvíli zkoumat na začátku. A podobně jako u Bastion, tady hraje nejdůležitější roli vlastně ten vypravěč, to znamená ten meč, který reaguje na to, co děláte a nějakým způsobem to komentuje, ale rozhodně ne humorně, jenom tak občas si třeba dovolí nějaký vtípek, ale jinak je takový depresivní, takový poeticky depresivní. Není to jenom chodička, je to samozřejmě i mlátička. Můžete mlátit tahle v reálném čase. A nebo, a nevím, jestli to půjde už teď, ještě to nepůjde. A nebo můžete mlátit tahově, tak k tomu se chvíli podíváme. Jedna z hezkých věcí, která na té hře je, že když umlátíte toho nepřítele, tak z něj vypadne, no to bude za chvíli vidět znova, tak z něj vypadne jakoby jeho duše elektronická a vy ji musíte sebrat. A pak, když ji neseberete, tak on se znovu objeví do určitého časového intervalu. Tak tady ještě bude nějaká mlátička, uvidíme, jestli už mi to dovolíte tahy. Ano, tak takhle vypadají ty tahy. Tohle je velmi příjemná věc. Nahoře vidíte ukazatel energie, kterou mám jakoby na ten jeden tah, takže když takhle běhám, tak se to posunuje a ubývá mi, to vrátím na začátek. A samozřejmě musím doběhnout k nepříteli, zasadit mu ránu. Rovnou přímo, když na něj kliknu, tak vidím, kolik mu uberu zdraví. Tak. A ještě můžu něco? Už nic nemůžu. Pak to spustíte a vlastně čas se zastaví jenom proto, abyste se mohli hýbat vy a začne ten souboj. Tak, mám za chvíli, já potom předsvaknu do toho svého rozjetého profilu, kde jsou ty bitky podstatně zajímavější. Tady tohle to je rychlovka. Ještě tohodle. Tak, rychle sebrat jeho duši špinovou, elektronickou. A vlastně po té, co exekutujete ten tah, tak musíte chvíli počkat, než se vám zase dobije energie. Tak, to bychom měli tohleto.
a podíváme se trošku dál. Jedna z věcí, která je hloupá u tohohle toho gameplaye, je, že ta hra hodně spoléhá na hudbu a na zvuky, ale já přes ní budu mluvit, ale občas jí ta zesílím, třeba teď jí zesílím, protože teď je taková hezká pasáž. There's the empty set. Still too close to it. We better get as far from there as possible. Come on. Block party up ahead. Here we go. Tak, to byla jenom taková malá ukázka toho, jak to pěkně zvučí. A jak to hezky vypadá, teď si to budeme rozdat tady s těma mizerama. Některými ranami, které vidíte, vlastně ty jednotlivé druhy útoku vidíte ve spodní liště, tak můžete sejmout víc nepřátel, což se hodí třeba v tomhle případě, kdy jsou vylajnovaný do řady. Dáme jim rovnou 3 bríče. Výborně. A všimněli si toho v průběhu hraní, že vlastně všechny ty údery a i všichni nepřátelé tak jsou pojmenovaný jakoby pseudoprogramátorskou hatmatilkou, což je docela vtipný. Na to město útočí podivné robotické bytosti nebo programy, řekněme, které ho pohlcují a vy je musíte zastavit. A občas takhle najdete krychly u nějakého mrtvého člověka nebo bývalého kamaráda a tak rychle vám věnuje nový úder. Třeba v tomhle případě jsou tyhle ty bomby na dálku, které mají area of effect. Otanc, který asi zřejmě už hrál Transistor, tak říká, že bez zvuku přijdete o to nejlepší, což znamená broukání, nepřijdete. Až se bude broukat, hele, tak to zesílím. Tak, tady je zpěvačka Red, titulní hrdinka a zároveň se dívá na své plakáty, jaká byla kdysi úspěšná a slavná, než jí sebrali hlas. A ona tam nemůže mluvit, jenom broukat. Tak a už půjdeme pěkně do boje. Tady ještě to nemá smysl nějak hrotit. No, to bude rychlovka. Aha, takže to máme Young Lady, teleportující se nepřítel. No vlastně pokaždý, když se dostanete, když se dostanete do toho soubojového módu, tak vlastně takhle, když je to pauzný, to můžu předvíst. Je to jakoby aréna, ve které je několik překážek, za který se můžete schovávat, což se docela hodí při silnějších nepřátelích. Tak to bude asi taky jenom na jednu ranku, takže takhle dáme jí pro jistotu 2, co kdyby náhodou, a ona utekla. A ta se ještě rozmnožuje. OK, takže na ní hodíme ty bomby. A ta měla v sobě hodně duší a vidíte nad tím, a teď se to viděli v praxi. Že když je nestihnete sebrat, ty duše, tak se objeví noví nepřátelé z nich. Ještě jich je tady poměrně hodně. Au. Dobrý. Aha, ještě je tady asi nějaký někde. Tady je bobíček. No a má to za sebou. I když se to nezdá, tak Transistor je taky RPGčkem, kde ty jednotlivé údery nějakým způsobem zlepšujete. K tomu se dostaneme za chvíli. Tady například, to je taková jedna z mála, moc jsem tam na ně nenarazil, z takových jako logických hádanek. Je potřeba stisknout oboje ty plošiny zároveň, což se samozřejmě udělá tak, že půjdeme do toho bojového módu,
jednou bouchneme do téhle plošiny a po druhé tam, a tam musím dojít nejdřív. A po druhé bouchneme, ale no ta holka. Tady do té, tak. Dobrý. Aha, špatný. Takže ještě jednou. Sláně, jestli to bude tahle. Ne, takže do toho vyloženě musím bouchnout. No teda. Jaká chybka. Chybka v Matrixu, doslova. Takže. Tak a další schopnost je dole a ta je docela příjemná, protože ta umožňuje pohybovat se střelbitě rychle. A to má tu výhodu, když potom narazíte na souboj, vlastně teď v zápětí hned, tady s tím velkým pánem, takže mu můžete dávat backstaby, protože se za ní rychle dostanete. Takže jo, rychle se přesuneme. A teď to dostane ze zádu trochu. Takže když je backstab, tak samozřejmě je ten útok vyšší. Tak. Teď rychle, rychle pryč. Ještě jednou to samý. Denis se na chatu ptá, kolik je ve hře schopností, tak teď si můžu jednu vybrat z takových těch, který budu používat dál, tak třeba Bounce, a dohromady nevím přesně, kolik jich je, jejich počet je vlastně omezený na ty 4 aktivní, které jsou ve spodním slotu, a zatím jsem nenašel všechny. Ve spodní řádce, tady trošku to uvidíme. Tady vlastně ty jednotlivé schopnosti přidáváte do spodního řádku a dodáváte k něm nějaký posilující pasivní nebo aktivní efekty. Kolik toho můžete mít naloženo a jak to můžete mít prokombinováno, závisí na počtu paměti nebo na velikosti paměti, to je tady vlevo, jak tam mám ten kurzor, tak vlastně tolik 9 ze 16 bloků paměti mám momentálně obsazený těmi schopnostmi a u těch zase vidíte to vytížení na paměť v těch obdélníčcích po levém kraji těch čtverečků. Takže tohle to jsme vzali, mask. Tak a někam si to hodíme. A hodíme si to třeba tady do tohohle toho. Jo. Takže ta schopnost bude teď trochu silnější. A už prostě používám teď 10 bloků ze 16. No. Takže mám ještě 6 jakoby pozic. Tak si to zase hodíme jenom se zvukem a hudbou.
So is this whole block. Yeah, good call. That's our way out. Okay, E64 on ramp. 5 blocks down. Take the second right. Do not turn left. And thanks for the lift. Hi. You turn left. Thought we were gonna skip town. We're going back there. You met these things. They do not have a sense of humor. They will track you down, wipe you out, and take whatever's left of me. Back to those two-bit camarada pieces of trash. Look, whatever you're thinking, do me a favor. Don't let me go. Tak, to byla jedna z takových krátkých animaček, kterých je tam poměrně hodně. No a půjdeme do toho, ještě budu se tady chvíli potácet na začátku. Je, to bylo překvápko. A pak přepnu na tu rozjetější hru. Tak, já musím teda říct, co se mých zkušeností s hrami od Supergiant Games týče, což teda znamená vlastně, což znamená zatím jenom tu jednu hru bez člen, že z toho jsem nebyl nijak zvlášť ohromený. Takže jsem dopředu Transistoru moc nevěřil. Ale nakonec se zjistilo, že Transistor je mnohem vychytanější, zejména tady v té strategické části. Která je fakt zábavná. A vzhledem k tomu, že těch schopností je poměrně hodně, tak se dají posléze dost zajímavě kombinovat. Tak, co pak vy tady, chlapci? Vy docela vydržíte hodně. Hop. No a tohle to nevydržíte. Tak. Tak, hop. A samozřejmě nedělám si moc žádný iluze o tom, že by jsem to přežil bez úmrtí, tady ten gameplay. Tak jenom poznamenám, že jako je to je docela dobře udělané, že když umřete, tak přijdete o jednu schopnost z těch, které máte. Nevím, jestli jsou to jako nahodilé vybrané schopnosti, ale přijdete o ní třeba jako na dalších, já nevím, 5 minut nebo 10 minut, než najdete několik terminálů, které vám ji opraví a znova ji můžete používat. Takže je to taková jako příjemná penalizace, která ale neznamená, že byste museli znova a znova opakovat dokola souboje, protože vlastně dokud máte ty schopnosti, dokud máte ty vlastnosti, tak jen tak neumřete, tak o ně můžete přicházet. Tak houbičky. Tak cože to bylo tady? Ten příběh se odehrává těsně po nějaké katastrofické události, která celé město vylidnila a už tady nikdo není, kromě těch ošklivých nepřátel a vás. Tak, tady by jsem mohl něco udělat teprve ve chvíli, kdy jsem získal novou úroveň a tím pádem i nějakou novou schopnost. A chapadílka jsou v pohodě docela. Ty se totiž nehejbou a to je dobře. Ale když se dostanete blízko k ním, tak mají docela brutální útok. Tak rychle. Aha, tady je někdo za mnou. Au. Tak. V podstatě
najdete si, to jsem právě nechtěl, v podstatě hned na začátku si najdete několik schopností, se kterými uděláte poměrně solidní strategii v tom, co, jak bojovat. A právě díky tomu, že o ně přicházíte, tak musíte, nebo že o ně přicházíte, když zemřete, tak musíte hledat nový způsoby, jak bojovat, a ta hra zůstává neustále svěží, aspoň v tom soubojovém módu. Ještě jsou nějaký hrozně těžký, co dělám špatně. No tak hodíme to po tomhle. Tak. Tak a máte to, chlapci. Tak, tohle to je vlastně jako v zásadě to, co jste zatím viděli, tak je dost to, o čem je tranzistor. To znamená, chodíte, meč říká nějaké věci a bojujete v arénách a střídáte ty jednotlivé schopnosti. Celá hra trvá, co jsem slyšel, tak nějakých asi 5 hodin, což není mnoho. Jejda, tamhle mi zůstala dušička. Já si pro ní zajdu. Tady ještě paket nějaký. Ups. A prosím tě. Tak. Výborně. Třetí úroveň. To znamená, že zase můžu vybrat z některého upgradeu. Tady load, ten zesiluje úder a switch. Ten switch je docela dobrý, ho za chvíli uvidíte, protože ten pomáhá vlastně měnit nastavení nepřátel tak, aby bojovali po vaší straně. A rovnou je tady access point, ve kterým si můžeme ten load nastavit třeba tady na tuhle tu. Nejdřív select function. Tak ho dáme asi do tohohle do základního úderu, aby byl trošku silnější. Tady můžete taky, nevím, jestli už to tak je, jo. Vždycky, když najdete nějakou novou funkci, nějaký nový upgrade, tak je spojená s nějakým člověkem a řekne vám to o něm nějaké informace. Takže si můžete doplňovat, kdo třeba jako bydlel v tom městě a co dělal a jaký byl vztah toho člověka s Red. Jo, a takhle je to prostě u každého. Myslím, že u toho základního úderu je přímo Red, ano. Tak se tady vysvětluje, že je to fakt schopná zpěvačka. Musím teda říct, že jak jsem původně trpěl nedůvěrou v celý tranzistor, tak mě oslovil během chviličky tím, jak je krásně barevně sladěný, jak vypadá hezky na pohled a vlastně ty prostředí se tam neopakují, že neustále se střídají, stejně jako nepřátelé, kterých je taky poměrně dost. Tak, tady bude nějaký soubojík a dokonce jako nějaký bosánský soubojík. Tak a
Ne. Myslel, že ji vybackstabuju, ale asi jsem se nepřesunul dostatečně dobře za ní. Co teď? Taky ne. Hm. Jak to? Tak netuším, kde má záda. To je docela blbý, když můj přítel nevíte, kde má záda. Tak, co tady odsaď? Tak já tak nevadí. Takhle. Je, něco jsem udělal hrozně špatně. Tady jich je najednou. Tak jo. Takže nejdřív vezmu standardní RPG průprava, nejdřív vzít ty nejslabší. A pak si vyklofat bosáka. Let's have a look downstairs. Gotta be a leader somewhere. Tak v terminálech se dozvídáte takový, to je jako, taková jako pěkná věc navíc, že občas se v terminále dozvíte něco o tom městě, co se tam děje, jako zprávy třeba, nebo můžete jako zodpovědný občan volit pro něco. No celkově je to vlastně na nic, protože v tom městě už nikdo nebydlí, ale zase to dodává takovou příjemný pocit, že kdysi to bylo opravdu jako metropolí, kde se dělá spousta věcí. Takže výborně, takže kdo je jako lepší, jestli Red nebo jakási faksimile? Tak Red, protože samozřejmě hlasuju zásadně pro sebe. No jo, 70 ke 30, jak jinak se mohl zahlasovat ve všech terminálech, které tady jsou. Aha. When I first saw you up on that stage back there, it was like everyone loved you. Everyone except for them. Silence, every word I
stuck. I'm stuck inside. Am I? Hey. Is that you? Oh. Look at you. You're alive. Me, I'm not so sure. Could use your help. Hey, say something already. Say something, will you? Oh no. She's here. Look who it is. Hello again, Sybil. You. Tak seznamte se s Sybil, prvním pořádným bosem, který mi dá určitě hodně zabrat. Čím mi dal zabrat, když jsem ho potkal už poprvé, takže ho zkusíme, pak přepneme trošku dál. No, zkusíme, prostě ho zabijeme, žádný zkoušení nebude. Backstabíky. No, jasně. Tak, a zase backstabíky. A už jsem v těch backstabíkách úplný profik. Overkill, yeah! Aha. No, je, takže to není až tak jednoduchý, jak se zdá. Už jsem si myslel, jak jsem hrozně dobrý, jak jsem se hrozně naučil backstabovat. Jak out of range. Tak asi ne. To nechápu. Nevadí. Nevadí. Dáme si ji hodně kaď odinať. A tady všude se vynořili chapadláci, ale jeden chapadlák omylem umřel. Ne, že by mi to zase až tak vadilo. Rychle. Dobrý. Ty, co je? Tak. A máš to, holka? Nemáš. Špatná zpráva, Sybilka ještě žije. Dobrá zpráva, že jestli patříte k takovým těm... Jo, ona regeneruje, ty jo, ale jako nemálo. Že jestli patříte k takovým těm oddaným hráčům na PCčku, tak Transistor se skvěle ovládá jenom na myši. Samozřejmě je tam ta klávesnice, ale i prostě se samotnou myší si docela vystačíte. Tak už umři, holka. My na tebe taky nemáme celý den. Že by tady byla něčím podporovaná, tak jo, tak já nejdřív vymlátím ty chapadláky. Ty, já rovnou jsem jí naběhl pod stěnu a to píchá slunečníkem. No. Jedna, dva, tři. Aha, legrace nekončí. Legrace začíná. Takže za chvíli asi přijdu o jeden život nebo o jednu schopnost, což se stalo přesně teď. Takže o Overload jsem přišel. No, tak tahle to vypadá. Au. A zase mám plný život. A to se nestratí.
Jo, ona má 1100 bodů života, na to, že začínala s několika stovkama, tak teda se pěkně regeneruje mrška. Tak, a teď už snad jako poslední útok. Au! Poslední útok, ale její, tyjo. Ne, ona to ještě rozdejchá. Ale tohle nerozdejchá. Haha. No snad už se nebude obnovovat, jo. Nebude, dobrý. He's finished. Finish him. Nebo her tady v tom. Teď kdybychom neměli takovýto zpoždění na YouTube, asi 30 sekundový, tak by se nechal hlasovat, jestli jí zabít nebo ne. A pak by se vám jako řekl, že ono jí nejde nezabít. Takže je mi líto, ale jdeš, holka. Konkurenční boje, to je svinstvo. Tak a já tahle teď přecvaknu na sebe, aby jsem tady mezi tím nahodil ten druhý profil, u kterého vydržíme už až do konce tohohle toho gameplaye, kde už toho mám trošičku víc. A už to tady vypadá i trošku jinak. Tak, tamhle je rovnou nějaký terminál. Takže se v terminálu podíváme, jak na tom jsme teď. Takže jo. Tady jsou pořád vlastně ty údery, já používám takový ty, který jsem používal na začátku toho hraní, jak jsem si na ně navykl, ale mám tady už nějaký schopnosti, který mi pomáhají v lepších úderech. A vlastně ještě jedna věc je tady novinka, to jsou ty limitry, který já nemám nainstalený, ale který vlastně jakoby trošku přitíží v těch soubojích, to je asi opravdu pro hardcore hráče. To já se zrovna teď necítím být hardcore hráčem. A ještě tady jsou vlastně, jak mám teď ten kurzor tam vlevo od té lišty z údery, tak jsou pasivní schopnosti, které si tam můžete přidávat. Tak. V tom příběhu se vlastně nic moc nestalo. Zatím pořád jdu městem, pořád bojuji, pořád poslouchám meč, a pořád to vypadá hezky. A to je dobře, když to vypadá hezky.
Tak, tam byla taková jedna věc, to byly ty fialoví robůtci, kteří se objevovali kolem mě, tak ty, mám takovou schopnost, která vlastně vyvolává, oni mi občas pomáhají, když se to podaří, nejsou to samozřejmě moc silní, ale je to příjemný, že někdy toho nepřítele doklovou. A teď si tady můžu vybrat get. Get to je funkce, kterou nainstalujete a přitáhne k vám toho nepřítele. A nebo ping. Fire rapid kinetic charges in a straight line. No tak jo, tak ping, to vypadá dobře. Takže to budeme hodně střílet a máme tady... Jú, a můžeme si odemknout nějaký upgradeový slot, jo? Jo, tak já nevím. Třeba tady u toho. Super. A ještě tady nějaký limiter, tak ten teda nepoužívám, takže mi celkem jedno, jaký si vyberu. A ještě bude zapotřebí najít terminál, aby jsme to mohli všechno nainstalovat. Welcome to Highrise. Děkuji. Je teda potřeba říct, že tahle hra přímo volá potom, aby byla patetická, ale těm tvůrcům se to podařilo nějak vyhnout se tomuhle tomu nebezpečí. Tak a já bych si to docela rád dal tady do toho, ten ping. Jo, pěkný. Cokoliv, jakýkoliv ten upgrade nainstalujete na nějaký úder, na útok vlastně, tak ho pak můžete odinstalovat a můžete si s tím tak různě hrát. To je docela příjemný. No, tady máme nový limitry, tak na to kašlem. Tak to jsem zvědavý, jak to vypadá v soubojích teď, ten ping. Ne, houbičky. Jí. Aha, nehoubičkujeme, bojujeme. Tak schválně, ping. 2, 3, 4. No, nezabiju, ale poškodím. No, má to trošku lepší efekt. Já tady taky nějaký odolný mizera. Takže sem a backstep. A jak zvlášť nepomůže. A za něj přejdu. Tím si trošku ušetřím energii. Ale pomůže, nevadí. Robotický pesan. On musí zemřít. Je, tohle je nepříjemný. A regeneruje nějak zásadně ten mizera? Jo, on regeneruje u těch chapadláků, no tak to jo, to vyřešíme rychle. Tak, a máš to. Se podíváme k sobě domů. Well, at least Junction Jan's delivered. Sea monster fresh from the bay. Flatbread delivery still coming strong. Not so bad when it's cold. Not that I know anymore. Help yourself, I'm good. Tak jo. No, to byla taková přesní dávka. No a kudy teď zase zpátky, jo? Takže tohle je asi luxusní čtvrť, kde bydlí jenom špičkoví ekonomové a umělci. A zase výtah. Je, co to bylo? Ano. Tady bude asi trošku... Dum-dum-dum. Trošku frmal. Ale pesane, nech toho. Nezlob. To boudy. Au, tak dobře, když do boudy nepůjdeš.
Tak tě tam za chvíli pošlu sám, ale to bude věčná bouda, ze který už nikdy nevylezeš. Nech mě. Tyjo, ten je hrozně, ale zákeřnej. Já vám tady u toho fakt regeneruje ten mizer. Já vám mi ukouše nějakou... Hele, emergency turn, výborně, se hodí, zrovna teď. Tak kdyby mě to, no tak to nedám. A zrovna o tu svoji nejoblíbenější funkci, o ten nejoblíbenější útok jsem přišel. Tomu se teda říká smolík. Jdi domů, k páničkovi. Tak kam se podíváme tady odsaď? Vlny, oceán a pláž, to je takový trošku neobvyklý obrázek, který se asi moc nečekali. A je to místo, do kterého se dostáváte, prostě místo mezi nebem a zemí, kde můžete plnit, kde můžete vlastně zkoumat, jaké jednotlivé strategie dokážete s těmi schopnostmi vymyslet a kde vás to jakoby učí na, takové, na soubojích, na cvičišti. Se na jedno podíváme. Aha, tak tady zrovna ne, to tady se... Tady si člověk jenom navolí nějaké schopnosti a může pak testovat, ale tady myslím speed test, jo. Tak tady už je to zábavnější, protože tady se jede na čas. Musím zničit všechny nepřátele za 24 sekund. Zase nebude takový problém. No, možná bude. Jo, toho vydrží hodně teda. Tak, tady jsem evidentně něco nepochopil. To je jejich útok, to jak mě fotějí, tak tím způsobem mi ubližují, protože pak je nemůžu pořádně vidět. No, tak to nestíhám. Takže jak by se to mohlo udělat? Takže vzhledem k tomu, že mám k dispozici jenom dva útoky, tak zkusíme, co je ten load. Aha, load se mu asi nelíbí.
Takže to taky nestihnu, výborně. To jsem si říkal. Jak se tady vyprsím, že mi půjde nějaký test. No, nejde, ale každopádně, chápete si, o čem to má být. Tak. A taky je tady gramofon. A můžete si na gramofonu pouštět tu hudbu. Tak dost bylo pinkání na pláži. Jejda. Jsme si nedomluvili, že se něco takového stane. Ona se mi teleportovala. Sprostěrna. Tak. Ne. Tak. Je. A tady tyhle ty malé hnitky jsou nejhorší teda. Tak to zkusíme vybombardovat plošně. Ještě někdo přežil? Dobrý, a mají to. Tak, a pomaličku se blížíme do finiše toho gamesplaye. A ještě tady ta projdu, ještě jo, tady ukážu třeba tyhle ty nepřátelé, který vrhají bomby. Ty jsou docela nepříjemný, tady ten je navíc ještě jako upgradeovaný, jak se zdá. No, ale stejně půjde. Všichni nepřátelé musí jednou zemřít. Je.
Tak. No, tyjo, to ne, nepřežije to, dobrý. No, tady je to rozkošný. Tak jo, přátelé, díky moc, že jste se dívali na gameplay Transistoru, nové hry od Supergiant Games. Myslím si, že upoutala určitě, když už ne třeba jenom samotnou tou hudbou a zvukem, tak rozhodně tou grafikou a tou odladěností herního systému, který je opravdu velmi příjemný. A doufám, že se tady uvidíme zase u dalšího gameplaye, kterým bude ale retro gameplay, odehraje se v pátek od 5 hodin. A bude se hrát Chaos Engine na Amize. Řekněte, kdy jste naposledy třeba viděli Amigu? No, tak to uvidíte právě v pátek. Aspoň takhle jakoby na živým záznamu, nebo na živým vysílání a posléze v záznamu. Tak se mějte hezky, díky za to, že jste se dívali. A v pátek čau.